už ve školce jsem věděla, že chci být umělkyně. Jsem mladá, plná síly, energie a uměleckých vlastně nějakých myšlenek a nápadů, co by se mohla tvorivo vlastně nabízet. Každá překážka, která k nám přijde, každý mantinel, který máme zdolávat, tak nám otvára jiné mozgové závity, v podstatě začínají fungovat. Takže ten ozaj kreativní člověk se nikdy nestratí, ten si najde cestu. Někteří klienti chtějí víc voditek, víc vlastně jako nastavení, přesně mať. Někteří nechávají tako jako tu improvizaci trošku, ale musí mi ten člověk důvěrovat. A už se objavují klienti například, kteří si žádají vysloveně autorstvo člověka, čiže vlastně humanitní prácu, jako člověka. Nechci nic z ajíčka, ale jenom něho, protože tam je ta duša. Dobrý den, dámy a pánové. Je mi ctí vám představit Katarínu Bridge, kreativní tvůrkyni. Tvůrkyni vizuálních obsahů, ale proč já bych to popisoval? Já mám s ní svoji osobní zkušenost, pracovali jsme spolu, ale nechám představit Katarínu, protože kdo jiný se dokáže lépe představit než kreativní tvůrce. Dobrý večer, Katarína. Děkuji za slovo, dobrý večer, Pavle, a děkuji za pozvání. Kto jsem? Chcete vědět o mě tolik? Začnu příběhem. Protože já začnu tím, co vlastně jako se snažím předat lidem. To, aby jsme vyprávěli svoje příběhy. A to skrze například vizuální tvorbu, fotografie nebo videa. A tak začnu trošičku tým svým příběhem a možno, že vás natolik upoutá, že budete chtít tvorit taky nějaké zajímavé příspěvky, videa, fotografie a všechno, co potřebujeme vlastně i k tomu nášmu biznisu, aby nás bylo vidět. Tak mé jméno, alebo nazývají mě Katarínou, alebo Katy, a venuju se vizuální tvorbe. Už od mala v podstatě. Už ve školce jsem věděla, že chci být umělkyně. Takže ono se to se mnou tahá už nejmíň, kolik, 20 let? Ne, trošičku víc. Ale to ubrala, krásný. Ale to neprozradím, kolik mi je. Každopádně jsem mladá, plná síly, energie a uměleckých vlastně nějakých myšlenek a nápadů, co by se mohla tvorivo vlastně nabízet. Takže vlastně moja pouť už začala hodně v plenkách. A pak jsem se dostala vlastně na střední školu, kde už jsem se začala zaoberať právě tou vizuální tvorbou. Vybrala jsem si obor fotografie a tam mě nepustila ani cez celou vysokou školu. Čiže jsem se dostala hned jako na FAMU do Prahy a to jsem viděla. Já jsem byla v Košicích na střední škole a hned asi v druhém ročníku jsem už věděla, kam chci jít. Byli jsme na exkurzi v Praze. A ukázali mi FAMU a jsem řekla, to je moja alma mater, tady půjdu a tady budu studovat. A to se mi i vyplnilo. Takže já mám v životě štěstí, že některé věci, které si předsevzu, alebo nějak si vemu do hlavy, tak se mi i plněj. Takže pardon, to byl takový ten famózní zlom, jo? Ano, ano. No tak tedy přišel underground, prostě umělci, všechno možné, jako party a podobné věci, však to znáte, když vlastně jako s umělcem a tady z Prahy se potká mladá holka, tak to byly dlhé noci a samé kreativné, zajímavé vlastně jako setkání. Takže tam jsem naberala svoje zkušenosti a koukala jsem se na svět trošičku takovými kreativními očami umělce, který vlastně jako snílka, který si myslí, že vyjde ze školy a každý ho bude chtít, tady mě máte a nic se nedělo. Bohužel to se nedělo, protože na těch školách nás málo kedy učí, jak se prodávat, jak si nacházet těch zákazníků, jak s nima mluvit a to jsem se všechno musela pak časem učit. Já iba zo školy, když jsem vyšla, tak jsem mala to štěstí, že jsem byla šikovná v úpravách fotografií, v postprodukci a tak jsem s mojimi spolužákmi pracovala v jednej malej firmičke, kde jsme právě upravovali fotografie různým velkým společnostem, jak je Škoda Auto, alebo čo tam je, Kofola, Oriflame, Vodafone, Komerční banka a takhle. Takže tam jsem nabrala zase. Vy jste pro Škodovku ty malý auta zvětšovali na těch fotografiích, jo? Ano, jasné.
Přesně nějak takhle to bylo. To je vaše dílo, no. Každopádně například, když se mám přiznat, tak například, když jsem pracovala s fotografiemi Terezy Maxovej pro Oriflame, tak k něj jsme měli i manuál, jak má vlastně jako máme ji upravovat. Takže některé fotografie, některých modelek se stavěly i z 5-6 fotek. Stavěla jsem, zobrala vlasy, stavěla šaty, stavěla nevím co. Takže takýmto způsobem jsem pracovala s obrazem. To, co teďko... Moment, pardon, že vám skáču do řeči. Jako, jo, mě jste při naší spolupráci ty vlasy sebrala úplně a už jste mě nevrátila. Ale my jsme natáčeli. U filmu je to těžší trošičku, i když teď už to bude lehčí, protože samozřejmě tou technologiou se nám objavují možnosti. Teď nemusíme takhle zložitě retušovat skladací fotografie. Za nás to udělají ty programy, například ve Photoshopu už teď jsou nové zaimplementované AI technologie, anebo už nemusíte takto jako zložitě vymýšlet nějaké scény, ale ta umělá inteligence vám to dokáže taky jako vlastně trošičku pomoct v tom. A i to se vlastně jako, i o tom se teďkom hodně věnuju se tomu taky. Moc se omlouvám divačkám, protože vám skáču do úst, ale protože vy jste tak kreativní, že ve mě vyvoláváte spoustu otázek. Ano, dejte se. Jedna z těch zásadních je, nezabíjí umělá inteligence tu kreativitu, nemá to negativní dopad, protože vlastně co je to kreativec? Kreativec je ten, který má nápad. A když ho nemá, tak se zeptá umělé inteligence. To je téma, o kterém často hovořím s hosty. Jak vy to vnímáte? Jak je možné, že nejlepší fotografii vyhrála fotografii, kterou stvořila umělá inteligence? Přesně tak. Ano, s tou fotografiou, když s tím začnu a pak vám odpovím na otázku, s tou fotografiou to jsem měla tak, že to byl experiment toho autora. Zda už je to na takové úrovni a na co si máme dávat pozor. Právě jako tím chcel poukázat a on se sám potom přiznal, ani dokonce ani porota si to nevšimla, že to tak není. Takže tady nastává otázka, čemu věřit v dnešní době. A to, co se nám předstírá, tak vlastně jako předkládá tak, aby jsme kriticky mysleli nad tím. A to je taky jako jeden z mojich takových poselství alebo poslání, které cítím, že by se měla jako říkat o tom vizuále, že s ním se dá tvoriť a tvorilo se tu už od vzniku fotografie. Prostě fotografie se montovaly, upravovaly, vymaskovávaly se z nich ľudia vonku. Politické fotky, když si představíme, tak to všechno se už dělo tady. To není novinka. Ale novinkou je to, že se to dostalo masám lidem do rukou a můžou s tím pracovat. Z jedné strany je to trošičku jako pro těch kreativců uberání práce, vlastně jakože přicházejí o svoji živobytí nebo o svou kreativitu, ale na druhé straně, každá překážka, která k nám přijde, každý mantinel, který máme zdolávat, tak nám otvára jiné mozgové závity v podstatě začínají fungovat a jinak se to tam začne prepojovat. Takže ten ozaj kreativní člověk se nikdy nestratí, ten si najde cestu. To je jak, neříkejte hlupakovi, že to nejde, lebo vám ukáže, že to fakt jde. Víte, to je o tom. To je vlastně o tom se přizpůsobit v té době. A když si vzpomeneme na fotografii, když vznikla, tak taky maliari říkali, že je už mrtvé umenie, mrtvá portrétna foto, vlastně portrétna maľba, že vlastně tohleto všechno zobere fotografie. Nestalo se tak. Začala se vyvíjet úplně jiným směrem a je už rovnako vlastně na rovnaké úrovni, jak je ta maľba. A to isté se stane i s tou umělou inteligencí, si myslím. Budou umělci, kteří se tomu budou věnovat a už se objavují klienti například, kteří si žádají vysloveně autorstvo člověka, čiže vlastně humanitní prácu. Jako člověka nechcu nič z AIčka, ale jenom něho, protože tam je ta duša. Já v té fotce například, když koukám na fotografie, které vytvorila umělá inteligence, tak mi tam chybí ten pohled do té duše toho člověka. To ona neudělá. Já jsem tak šťastný, že to říkáte, protože já mám naprosto shodný názor, mi tam chybí ta autenticita a ta osobnost. Ahoj, jsem Katarína. Vítám tě ve světě, kde marketing a vizuální příběhy vytvářejí úspěch pro podnikavé ženy, jako jsi ty. Rozumím výzvám, kterým čelíš ve svém podnikání. Moje práce je o tom pomáhat lidem zazážit a odlišit se v tomto konkurenčním prostředí. Věřím totiž v sílu vizuálního vyprávění příběhu.
Ať už potřebuješ fotografie pro svůj prodej, nebo chceš zapojit všechny zmysly zákazníku, jsem tu, abych ti pomohla. Od osobních brandových fotografií přes video storytelling, GIFy až po animaci a reelsy. Přivádím tvůj příběh k životu, aby tvé podnikání prosperovalo. Kromě tvorby obsahu skrze fotografie a videa nabízím také tipy a triky, jak si sama můžeš vytvářet účinný vizuální obsah. Jsi připravená posunout své podnikání k úspěšnému prodeji? Jsem totiž tady, abych ti na této cestě pomohla. Teď jste spustila svůj nový program. Ano. Je to kurz kreativního tvoření a kreativního obsahu vizuálního. Ano. Tak můj pohled starce je takový, že by člověk měl být tím, kým je, a nebýt tím, čím není. Teď jsem trošičku parafrázoval pana Vericha, protože tam je ta autenticita. Jak k tomu přistupujete u svých klientů, klientek? Doporučujete jim, aby byli sami sebou? Záleží od toho, co vlastně chceme sdělit. Jaký je záměr a jaký má být výsledek a k čemu ten výsledek má být použitej. Takže vždycky se ptám, pro koho to jdeme dělat, jaký jsou klienti, proč to chce právě ode mě ta klientka, zda tam něco rezonuje s náma, musí vždycky, to prostě já jinak se nedokážu nacítit, načíst si toho klienta. A pak hledáme tu nejlepší vlastně cestu v té vizuální tvorbe, jak stvárnit právě jako dané téma, daný úkol pro mě, který přichází. Ano, doporučujem být své, být autentické, ale taky, když se upravíte, když se nalíčíte, hezky se oblečete, neznamená, že tím ztrácíte svoji autenticitu, to ne. A některý lidi si tohleto právě myslí, že jo, tak jako ty se nelíčíš, vůbec se takhle neoblíkáš, že zrazu si na fotkách jiným způsobem, jak to je možné. Jde tam o tu atmosféru, která k nám přichází z těch fotografií. Jde tam o to, zda ten úsměv, který dáte, je aj v tých očích právě, nejenom na tom, na tej puse, ale celé tělo se tím směje. A nebo chcete něco sdělit, nějakou emoci, tak to prožívá celá ta fotografie, nejenom jako obličej, nebo nějak se to jako nasadí, nastaví a takhle se musíte odfotit. Ne, vy si tam musíte najít tu polohu a ten fotograf by měl mít tu trpezlivost s váma a vycítit to, co vám pomáhá k tomu udělat pauzu, navodit hudbu nějakou, nebo se projít někam, nebo změnit scénu, nebo toho fotografovaného poprosit, ať se postaví, ať si sedne, ať si zatančí klidně, nebo nějak takhle, prostě strás zo seba tu nervozitu z toho, že se něco takového děje. Já jako fotografka jsem se samozřejmě na škole musela nějakým způsobem prakticky vzdělávat, jako prostě dělat nějaké fotografie a nie vždycky po ruke byl model. Nie vždycky se mi všichni chtěli dát fotit, doma už vůbec nikdo, tak jsem zůstala sama před sebou a jsem se musela odhodlat k tomu, že jsem začala fotit autoportréty, sama seba. A tak jsem si z toho vytvorila takovou autoterapiu, kde jsem zjistila aj to, jak se vlastně ten můj klient může cítit před tím fotoaparátem. A proto se dokážu nacítit na něho a vím přesně, teď mu něco vadí. Jo, to, no, zmeníme světlo, zmeníme tohleto, alebo mu to musím vysvětlit, nebo ukázat tu pózu, polohu a potom se do něj dostane von. Ale když vidí, co má dělat, tak to má potom jednodušejc. A já si myslím, že dny, kedy fotím s mojimi klientmi, tak si to užívají. Teda mohli byste aj ty vyžít, že to tak je, ale z mojej zkušenosti, co mám, tak lidi si to celkem jako pak užili a říkali, že to ani to nebolelo. Já bych to řekl, ale čekal jsem, kdy se nadechnete. Já jenom k tomu vizuálu, ano, teď mě to napadlo, šaty dělají člověka, ale nedělají osobnost. Takže já si myslím, že já jsem to takhle vnímal. My jsme spolu spolupracovali, připravujeme i další spolupráci, velmi brzo, já velmi. A musím říct, že tu atmosféru, jakou jste vytvořila, tak ta byla naprosto pohodová. Za prvý jste mě odhadla, že já si nenechám až tak moc příliš diktovat, si myslím. Že jste mě nechala, položila jste rekvizity, myslela jste si, že přeleknu, uteču, ale nestalo se to. A pak jste mě nechala vlastně volnou ruku, vy jste mě do toho moc nezasahovala.
Proč jste to takhle dělala se mnou? Teď mluvíme konkrétně o tom našem společném natáčení, který já jsem si nesmírně užil. Já jsem prostě byl naprosto uvolněný, protože to bylo prostě, z vás čišila energie, vy jste mě nadhazovala nádherně. Jak se spolupracuje s takovým člověkem, jako jsem já, který prostě si myslí, že je nejlepší na světě a třetí v okrese? Úžasně. Já taky na to rada vzpomínám. A ty záběry, které vyšly, tak se mi hodně líbí, jako jsem s nimi spokojená. A dokonce i ten herec, který tam jsem měla vtedy, jako, tak spolupracoval velice dobře a nereptal. Ne, bylo to fakt úžasné. Já když takhle pracuji, tak... Právě, některé klienti chtějí víc voditek, víc vlastně jako nastavení, přesně mať scénu, vědět, do čeho jdu. Některý nechávají takhle jako tu improvizaci trošku, ale musí mi ten člověk důvěrovat. Když to tam není, tak já se snažím vlastně jako to nějak vybalancovat a snažím se najít tu cestu k tomu, aby jsme se cítili v tom dobře. Ale když mám tam klienta, který sám se necítí dobře, já to vycítím a vtedy aj jedno focení jsem takhle jako zrušila kvůli tomu, tak jsme museli mít potom druhý termín. Ale vážně, ono to tam musí být, lebo já to zachytávám na tu fotografiu alebo do toho videa a to se nedá potom premazať. To se nedá jako zlepšit. Já můžem zachytávat to, co vidím před sebou. A když ten člověk není vyrelaxovaný, není v pohodě, je nervózní, něco ho trápí, bolí, nevyspal se, alebo čeká nějaký telefon, tak to prostě premětně se do těch fotografií, do toho příběhu právě, který my chceme těma fotografiema vypovídat. Protože si budeme hovorit, příběh má hodně velkou silu. To bez pochyby, já, protože nevím, jak s ostatními, ale ta atmosféra, kterou jste mi vytvořila a tu volnost, kterou jste mi dala, tak ta byla neuvěřitelná. Vy jste položila rekvizitu, u příkladu dlouhý nos, a tady to máte a teď si s tím něco dělejte, že jo? A nebo jste mě nadhodila text, ale já jsem si ho změnil, protože já jsem prostě svůj. Já nerad cituju cizí texty, tam jste se na mě trošičku zamračila, protože jste si s tím dala tu práci, připravit texty a já jsem potom do toho šel sám. Jak to bylo? Jak moc vám to vadilo? Ne, nevadilo mi to, protože to je přesně to. Vám to musí sedět v puse. Já to vlastně nahodím. Já nejsem copywriter. Já nefušuju do těchto prací. Já můžem jenom nahodit témat, nějaké témato. Témata. A to vlastně jako dám klientovi, ať se s tím pohrá, ať si to udělá na pusu svoju. Ať ty slova tam jdou takové, jak přirozeně používá bežně v hovoru, bežně ve svých videách. A vtedy to začíná být autentické. Čiže vlastně, a když není nic, tak samozřejmě tady máme nějaké to jako téma, na, jako nějaké texty ode mě, pojďme se s nimi hrát, tak aby vám to sedělo. O tom to je. Pro mě bylo nejtěžší se udržet v klidu, protože já jsem byl od vás tak nahypovaný, jednak jste mě takové poslala kouři, což já nutně potřebuju občas, ale když jsme dělali ty převleky, ty prostřihy, jako zůstat v té stejné poloze, že jo? To bylo pro mě naprostý novou a tam jsem si myslel, že to nedám, nakonec se to z mého pohledu velmi povedlo, byl to váš skvělý nápad, o tom je ta kreativita a v tom jste naprosto, naprosto jedinečná. Jak spolupracujete s lidmi, kteří chtějí si sami dělat vizuály, chtějí si dělat sami svoji tvorbu, učit se od vás? Mají strach předstoupit před kameru, udělají si fotku a řeknou, to není možný, to nemůžeme s tím mít ven. Je tam nízká sebedůvěra, nebo vy jste řekla, že jste si to zmapovala sama na sobě, ano. Že jo? Já si to zmapuju ráno před zrcadlem a řeknu, takhle chlape nemůžeš jít ven, že jo? Takže já vycházím jenom v noci, ale jak těm lidem dodáte tu důvěru v tom vašem novém projektu, že se do toho můžou pustit, protože to chce taky svou odvahu natočit video nebo si udělat fotky. Jdeme z kůží na trh, myslím tady s touhletou. Ano, přesně tak. Můj program se jmenuje Magie magnetického vizuálu. Ale to není až taká magie se to naučit. A když to víme, ty cesty, tak to potom je vlastně magické pro našich divákov, kteří na nás koukají. A ty vizuály fakt potom poutají magneticky, jak by to byly magnety. Takže když chcete něco takového tvořit, tak mám svoje nějaké vyšlapané cestičky v té kreativní tvorbe, které jsem si už prešla. Hovorím, venuju se tomu 25 let vizuální tvorbe, fotografii a videám. Poslednú dobu, hlavne posledných 5 rokov reelsama a krátkýma videama. Takže nejakú tú malú skúsenosť v tom mám
a něco jsem si už preskákala, něco jsem zanechala, řekla jsem, že to je slepá ulička, něco jsem vyzkoušela, řekla jsem si, je to perfektné, o tom by měli vědět lidé. A to jim ulehčí práci, zjednoduší kroky v té kreativní tvorbe. Protože když jsme na začátku, samozřejmě není tak důležitý ten vizuál. Jo? Jsou o mnoho jiné věci a proto doporučuji právě mentorů, různých strategů, kteří vám v tom pomohou to podnikání vůbec uchopit a vědět pak, jak ho navlézt do toho krásného šatu. A to je ten vizuál. A když máme tyhle jako ty pevné základy, tak pak se nám tvoří velice tak přirozeně, jednoducho, hravo. A tam nastupuju já a tam vám dokážu ukázat ty cestičky a ty tipy, triky, heky, jak si vlastně zjednodušit a zefektivnit tu práci. Či už fotografii, videa, reelsy, strihanie, dávanie do tých tituliek do nich, gify, gifové obrázky a podobně. Jsem vážně nadšená, že mohu konečně oznámit, že Magie magnetického vizuálu má svoji čekací listinu pro první nedočkavce. A jsem si jistá, že vy budete také. Když jsem se rozhodla vytvořit tento kurz nebo program, zeptala jsem se, co vlastně chcete. Dali jste mi neuvěřitelnou zpětnou vazbu a nemůžu se dočkat, až uslyším, co si o tom vlastně budete myslet. Tvůj problém s nedostatkem znalostí a dovedností v tvorbě vizuálního obsahu pro online prostředí může být složitý, ale nemusí. Ta vizuální tvorba je vlastně vaše výkladní skříň. Má být pravdivá, nemá být lživá, ale má vás prodat. To znamená nestydět se, nebát se, ale nechat si dobře poradit. Katarína je svá, je perfekcionista, když jsme spolu natáčeli, tak skutečně si hráli s fotografem se světlem neuvěřitelným způsobem. Já bych nepoznal vůbec nic, ale skutečně je perfekcionista a naučí vás mnohé. Ale uvědomme si, že vizuál je výkladní skříň. Říkám to správně? Ano, ano, je to tak. Jestli chceme být někde z nějakého tržiště, nebo chceme být z pařížskej, to je vlastně jako to, jaký ten vizuál, tu výkladní skříň máme. A přesně, já to beru tak, že vlastně, jako keby som byla kuchárka, pekárka, která peče nějaký velký koláč, velký dort, protože to těsto je právě to všechno kolem. Ten biznis, to, jakým to způsobem postavíme, komu to děláme, pro koho to děláme vlastně, co děláme, jakou esenci tam dáme, všechno. Jenomže to těsto je takové vláčné, takové, jako nemá to tvar, musíme to dát do nějaké formy. A ta forma je právě taky na výběr a máme jich nespočet. Právě tu se dostáváme ku kameňu úrazu, protože veľa lidí dostává těch příležitostí houfně, z každé strany na nás něco letí z toho internetu. Tohle to je dobré, teraz tohle to vyšlo, tahle ta aplikace na to, tenhle ten stativ a podobně a jako paralyzuje nás to. My z těch možností nevíme si vybrat. A právě tady nastává já mám takový systém, kde právě u té formy si vyberám tu formu a potom se mi o mnoho lépe tvoří a dává ta poleva a ty třešničky na dort, jak to vlastně potom bude vizuálně vypadat. Takže je důležité se rozhodovat a mít nějaké kroky i v té kreativní tvorbě. Tam, když necháte úplně fantáziu rozkvetat a do všetkých stran, to je taky dobré, protože máme tri fázy. To je snílek, který sníje o všem možném, co by se mohlo udělat, jak by jsme to mohli udělat. Jenomže potom přijde architekt, který vám řekne, jestli je to reálné, nebo není to reálné dělat. No a kritik nám to shodí ze stolu, pově, že na to není rozpočet například, nebo něco takového. Ano, i s tím se spotkáváme. A právě, aby jsme to takhle neměli, že u koncu zjistíme, že to nemůžeme realizovat, protože na to nemáme finance, nebo kapacitu časovou, nebo vedomosti k tomu, jo? Nějaké znalosti něčeho, tak se musíme vracet naspátek a vymýšlet zase něco jiného. A tady je právě možnost si ulehčit tu práci, zefektivnit ní a nestrácet čas. Pojďme k tomu dortu, to bylo krásné přirovnání. To znamená, že ten dort vypadá tak, že vy vyberete formu, ale musíte uníst to těsto, aby bylo dostatečně pevné. To znamená, že když se vyndá z té formy, tak aby se nerozpadlo, aby to nebyla nafouknutá bublina.
Že to musí být skutečně plný. A ta třešnička na datu musí držet, i když ji vyděláte z té formy. Aby to nesplasklo zase nakonec, víte. Když a ano, aby z toho nebyl koláč. Vzor tu nemáme nic. Takže ano, to je přesně ta autenticita. Ta důkladná práce, to mísení toho těsta, toho našeho podnikání, toho, proč to děláme, to naše poslání, to je pro mě velice důležité, aby si lidi, jako když jdou tvořit, uvědomili, že když tvoříme pro svoje podnikání alebo pro prospěch, aby jsme vydělávali, neříkám teďkom o slobodnej tvorbe. I tá má svoje pravidla, ale ne takéto prísne, protože když tvoříme pro svoje podnikání alebo pro něco, v čom nejsme, my jsme experti v něčem a tvoříme něco, v čom nejsme doma, to je ta kreativní tvorba, fotky, gify, videa, tak vlastně jako nám to moc nejde, tam to drhne to. No a právě tedy treba vlastně jako najít ty správné zavedené cesty a dát si ty mantinely a soustředit se jenom na jednu věc. Takže když například já hledám nějakou inspiraci pro sebe, tak poprosím Siri na iPhonu, aby mi jsem si zapla vlastně jako 10 minut, aby mi stopovala. A já za těch 10 minut vím, že se mám soustředit na nějakou inspiraci, která mi pomůže vytvořit jako nějaký reel například hledám, ale vím, co chci. Jdu a nezastavím si u nějakých koťátek nebo pejskou, nebo já nevím, tam někdo zpívá, tančí. To mě nezajímá, lebo nemám ten čas. Siri se za chvilku ozve a končím. Takže vlastně limitovat si čas i na tu kreativní tvorbu, i na to sbíraně těch inspirací. Budete to mít víc fokusované na to, co potřebujete nejvíc. Ono totiž ten online prostor neodpouští. Ono je potřeba k tomu přistupovat, přesně jste zmínila, nestrácejme čas hloupostmi, nestrácejme čas slepými cestami, protože online prostor neodpouští. Jakmile jednou to vypustíme, už to tam je, už to nikdy nevezmeme zpátky, můžeme to chtít smazat ze všech možných platform, ale ono si to žije vlastním životem. Pokud to někdo přesdílel, tak si to žije. Chce to zodpovědnost taky. Ano. To není jenom o tom být happy, být free, tančit, ale nezdělit to, co nutně potřebuju. Jo? Takže já, když budu finanční poradce a budu tam tančit, z mého pohledu bych si teda, no svůj tanec si vůbec nedokážu představit, to bych nepřeju nikomu, ale je to i o té odpovědnosti. A právě to jste naprosto přesně pomenovala, že si udělá tu strukturu, jasnou strukturu a to, aby v tom vizuálu bylo řečeno, kdo jste, co děláte, jak jste se k tomu dostali a co těm zákazníkům nabídnete, co svým klientům nabízíte. A to je váš cenný dar, protože jste čistý kreativec, už jenom z toho, jak letně hovoříte, jak jste na mě působila v tom studiu, jo, jak tam bylo to příšeří, vy jste se najednou zjedila z jednoho rohu, vykřikla jste světlo jinak, jo. No, prostě úplně super, tam to svištilo. Toto je vaše energie. A tohoto by vaši klienti a vaši zákazníci měli využít, protože toto je dar. Děkuji, ale mám se čo učit. Samozřejmě uvědomuji si svoje chyby a nedostatky, které mám hlavně v tom prodeji a těchto věcech kolem, ale právě na to jsem si tam pozvala i nějakých hostí, jako do toho mojho mentoringového klubu, programu, kde se budeme věnovat i tomu, v čem já nejsem úplný expert. A proto i doporučuji tady Pavla Kleina, když budete potřebovat nějakým způsobem ten biznes pozrieť sa z nadhledu, z iných úhlu pohledu, tak já si myslím, že takíto lidia jsou taky velice potřební a právě ještě dřív, než začnete hledat fotografa například. Já vás aj tak, kdybyste ke mně přišli a viděla jsem, že tam vám něco nehapruje, já vás pošlem někam takhle, jako ne do háje, ale pošlem vás tady k lidem, v kterých mám důvěru a vidím jejich práci a vím, že to dokážou dělat na profesionální úrovni a vy všichni potřebujeme, teda a já, potřebujeme ty znalecké rady, ty rady expertů, ne nějakých rychlokvaši, které jsou tu 2-3 roky a už se tváří, že vám poradí, pomohou, nastaví všechno. Chce to fakt jako ten výběr, úsudek a to kritické myšlení, které v tom obrazi. No to šetří totiž čas těm klientům, ano, protože nemusí si prošlapávat tu cestu a dělat stejné chyby, jako už někdo udělal před nimi a který jim je sdělí. Stejně tak, jako vy je navigujete, tak i v tom biznisu jsou prostě jakási pravidla, která je dobré dodržovat, pak se ten úspěch může dostavit, pokud jsme dostatečně vytrvali. Vy jste velmi vytrvalá. Já se moc těším na naše natáčení, které bude zanedlouho. Bude, 12. Bude z úplně jiného prostředí. Jo, už nebudeme ve studiu, budeme venku. Takže jsem na to strašně moc zvědav a těším se na to, protože tam se spojí dvě věci.
jedno, to znamená můj vášeň pro rychlá auta, vaše kreativita, jak to celé pojmout, zachytit, takže to bude zase úplně na spolupráce. Dámy a pánové, co víc říct, jestli chcete vidět Katarínu tvorbu, určitě se podívejte na spoustu zajímavých věcí. Pokud chcete vidět, jak pracovala se mnou s chlapem téměř důchodového věku, tak se koukněte i v křesle biznesu. Ta spolupráce, ty hodiny, které jsme strávili, ty utekly tak strašně rychle, že vlastně by se ani neměly do života počítat. Katarino, moc vám děkuju. Jsem rád, že jste. Jsem rád, že jste pro svoje, nebudu říkat zákazník, já budu říkat pro lidi, kteří se vámi nechají inspirovat, vést ve vašem programu a přeju jim, ať se jim daří a ať se daří i vám a brzy se uvidíme. Mějte se krásně a moc děkuji, že jste přijela pozváním k tomuto rozhovoru. Já děkuji, Pavel, velice, velice a taky krásný večer nebo den, kdy si to pustíte. Dámy a pánové, tímto se s vámi loučí Katarína Brič a Pavel Klein.